Čau, já jsem youtuber Venda a vítám tě u mého dalšího videa. Toto video bude hodně nabité, jelikož se pokusím skočit nový trik a dále tady uvidíte spoustu různých dalších triků, které teda už umím. Uvidíme, jak jsem udělal progres v olíčku a já si myslím, že už se můžeme na to vrhnout. I normálně lidi, jak jsem si dělal to olíčko v tom tutoriálu, tak jakože nevím, jestli se mi to zdá, ale já mám pocit, že to bylo třeba brutálně velké, jakože uvidíme, jak se mi to ještě teďka povede. Myslím si, že na tom jako bude docela takový vidět ten progres. Kdybyste neviděli, tak má nový mikrofon. Vlastně jsem předtím žádný neměl. A pokud byste chtěli vidět vlastně, jak jsem tento mikrofon otestoval, tak se můžete kouknout na mé další, tak se prostě můžete kouknout na mé předešlé video, které uvidíte vpravo nahoře v kartě, což je tady někde. A teďka konečně půjdeme na to olíčko. Jakože to bylo takové špatné, ale umím i lepší. Pozor na to. Další pokus dáme tomu. Kámo to jakože to se musel kouknout na záběry, ale to olíčko bylo třeba velké docela, jakože už třeba pokotníky už jsem to měl nad i. Ale zkusím si dát ještě pár. Kouknu záběry a pak půjdeme dále. Kámo, jakože jo. To bylo dobré tohleto úplně. Ještě teda nebylo. To se mi je s botou. Jakože ta podrážka je v pohodě ještě, ale tohleto se mi to za chvilku rozpáře, už jsem to tady dokonce párá. Oproti jako tady k téhleté botě, tak docela už jde vidět, že na tom nejsem poprvé, no. Čím si takhle si to mám sekundákem zalepit, nebo... Ale napište mi do komentáře, no co napište, ty mi napiš okamžitě do komentáře, co s tím mám dělat, jakože... No, co bych tomu ještě dodal, no. Moc skateu prostě. Dobré, takže jako první já přemýšlím, jaká jestli to má ještě cenu dělat, jako toto je docela jako primitivní skok. Pak můžu ještě tohle udělat. Jo, no tam ještě. Takže pokus za manuál. Ale víte co? Manuál si nechám do dalšího videa, kde se pokusím naučit. Možná to video bude další, to příští. A teďka mi došlo, že jsem se vlastně chtěl učit úplně jiný trik. Což jsem vlastně ještě nezmínil vůbec v tomto videu. No takže jak jsem v minulém videu už dal párkrát šavit, tak v dnešním videu se ho pokusím naučit. Sledl jsem asi tak 2 tutoriály. No takže... No já jsem se na to díval a mělo by to být nějak postavení. Teďka jsem si myslel, jestli tu špičku vlastně. Že bych to měl mít jakože takhle. Jo. Že bych se vlastně měl tlačit na špičku. A pak to nějak jakože... No. Něco takového udělat. OK, takže... Toto je pokus našavit číslo 1 a já si nejsem jistý, kam vidět. Nemůžete vůbec vidět. A vidíte mě. Si nepět dopředu. Kam a to docela, jakože... Teď mi došlo, že tohle by mohl být i návod pro někoho z vás, kdo už by se taky někdo chtěl naučit tento trik. Tak se může podívat nejdříve, jak mě to nejde a potom to udělat lépe. Nedělat takové chyby, které dělám já. Na tomhle cviku je nejhorší triku, že když to pokazím takhle, to musím vrátit, protože když dělal olíčko, tak by to bylo 5krát lehčí a rychlejší. Lidi, teďka jsem to třeba skoro ustal. To bylo fakt jakože kousek.
Z toho mi si má dotknout tím tailem, já tak jakože to vyskočím nějak, no. Je možná ale, že jo. Ale jakože, to asi bylo ono, ne? Něco podobného, když tak. Ujo! Pingvína jsem taky dlouho nedělal. Jej. Před. Neštěpí na mě. Já vím, že mi máš rád. Jakože už dávám lépe teda. Já moc stoupám na špičku. Další pokus dávám. Tady už to bylo reálně teď. To skoro, ne, to nebylo, to bylo to skoro. A když slyšíte, nenahrávám to vůbec. To nahrává v pohodě. Počítá se to? Ne. Tak to dělám znovu, no. Pocit jsem, že potřeboval že půjdu. No, nic no. Když to mám dělat, že jsem čelý jet. Yes. Konečně trošku něco jsem dal. To mohlo být relativně podobné. Já to dal, pane bože, jo. Yes. Doufám, že vás tohoto video bavilo, že jsem vás něco naučil, i když asi jsem spíš naučil něco sebe, než vás, ale aspoň budete vědět třeba, kde já dělám chyby a kde vy nemáte dělat, což je asi docela důležité, bych řekl. A to bylo všechno a čau.